Super holky. Děkuji moc. Ještě si udělejte kolečko před divákama, tak vám to ani jednou nevyšlo v tréninku jak dneska. Já myslím, že si holky ještě zaslouží jednou váš velký potlesk. Děkujeme Nová Nášo, Tomotíšková Naděje, Listopadová Henka, Kačka Nová Majla.
Tak to byla jezdecká čtverelka, podání Ranče u Rudolfa. Máme skvělou skupinu lidí, každý dokáže sehnat něco a právě díky tomu můžeme vytvořit takovou skvělou akci. Takže hlavními sponzory této akce město Hlučín, stavební Nidek, Lesy České republiky, Svaz chovatelů chladnokrevných koní, Asociace svazu chovatelů koní, údržba oken SRO, to jsou naši Radana a Filip Weimerovi, biskupství Ostravsko-Opavské, pan Vladimír Homola a paní Alice Burešová, dále rysování plastu Zuzana Cigánová, Olga a Jaromír Bačovi, pak firma Betonové dřevo v čele s panem Lorkem, firma Řehoř SRO, MS Elektroinstalace Martin Suška, bar u nás, rodina Hovězákova, Rudolf a Lucie Havlíkovi, firma Chlebiš SRO, pan Gerhard Kučatý, Markéta Pavlitová, firma Kamír SRO, jezdecké potřeby Ostrava Proskovice, rodina Blizňáková, dále Radana Blizňáková a Libor Horníček, paní Petra Březováková, manželé Martin a Karin Pavlenkovi, Martin Barabáš, SDH Darkovice, SDH Hrabová, spolek Malánky, osadní výbor Bobrovníky, vodovody a kanalizace Hlučín, kavárna Carpe Diem Hlučín, ZD Mír Ratiboř, Císařský pivovar Děhilov, AD Pivní AS, knihcentrum Ostrava, nákupní centrum Géčko, pan Vladimír Celetka, René Jackovič mladší, autodoprava Stuchlí, pan Tomáš Bala, firma Stano Pro Equi, ADV Krmiva, Tatra Chropině, Vele Léčiva, firma Bobeton, firma Smero, dále pan Martin Ostárek, paní Brajtkovková, firma Zvoska, firma KVR Hošťálková, Adria Gold, vyvařovna Ukmochyho, větinářství Jakubíková Ratiboř, SDH Hošťálková, obecní úřad Hošťálková, NATO Forest Bystřička, posezení u lesa, nábytek Strakoš, paní Elena Banšíková, dále lesy Tomáše Batí, sedlářství Jaroslav Galetka, manželé Kořonkoví, a ještě tu máme šalovnictví Milan Šabršula. Všem sponzorům moc děkujeme, zaslouží si velký dík. Právě díky nim dokážeme připravit hodnotné nejen finanční, ale i věcné ceny pro všechny závodníky, i pro ty, co soutěží s koňmi, ale i pro ty dětské, které soutěží v Hobby Horse, absolvovali úkolovou stezku. Takže všem za nás, za Ranč u Rudolfa, moc děkuju.